Kurňa. Hoši, půjde tady o to, že jsme tři policajti a jeden se nám snaží ujet. Ok. Hey. Let's go. Takže tohle si myslím, že by nás mohlo bavit, hoši, je to nová hra pro nás, kterou jsme ještě spolu nehráli. Takže kdo je? Randra je Mori, OK. Easy classic, jo? Mori bude zdrhat. Dobré, a jdeme po něm, dámy a pánové. Takže čus lidi, já vás zdravím u dalšího videjka. Tentokrát tady je se mnou Botman, Marvex, Mori. A to je vše, protože my jdeme nahánět zloděje a to je v tuhle chvíli Mori, takže jdeme na to. Zapněte houkačky. Mě to nejde. Proč jde k vám, Mori? Ječko. Mně to nejde. Jo, už, já jsem ho držel. Takže, no takhle. A my jsme policajti a... Jo, už vím, co to je. Jo, Mori vidí checkpointy, my je nevidíme a on se musí snažit sebrat všechny. Zatímco my ho budeme ničit. Tak pojď, ty vole. To prdele. Ber ho, ty p***o. Hoši, dejte mu hroznou šikanu mu dejte. Arady! Je, sorry. Myslí si, že nám ujel, vole. A dostal pět. Dobře jsi mu dal, dobře jsi mu dal. To je hrozný, do p***i. No a je v hajzlu, a je v hajzlu. Do boxu. Nikam nepůjdeš, hochu. To ne, do p***i. Hele, že by skončil, Mori. Fuck you. Ty to musíš stihnout do nějakého času. On se respawnul! Dva. Já jsem to neviděl, mě to tady napsalo. Respawni se, ne, retardé, nebo jako co tady chceš teď? Takže ty musíš stihnout ty checkpointy projet prostě do toho času a my ti máme jako zabránit. Ahoj! Ty vole! Po mě přelí! Jo, to napsalo v chatu, respawn je 20 sekund minus pro něj. Ty krásu, tak to je docela dost, ale teď to stih, či? Mamo! Zabraňte mu! Do boxu. Já bych rád. A my že lepíš cuky. Je ta lampa tam sundala, chápeš? Dobrý. Proto radši erpím nelegálku, než legálku. Ty vole, no tak, ty jsi mě vochcal. Pojďme, nedávej mu. Nice! Ty vole, počkej. Dělej, vem toho někdo ze zadu. Co? Ne! Prdele. Dávej mu, Máro. Dělej, přilebo tam. Do boxu. Nepouštěj ho. Do mě projede, vole. Tak ho už radě nepustím a ono pustí, vole. Tady neprojede, zůstaň ho. Dělej, neprojede. Ne, do vole. Jo. Mr. B, jede do p***i. Kámo, nepust, no, nesmíš, vole. Jo. Ježišmarja, co se stalo, vole. Do mě. Dělej, Máro, ber ho. Mamo. Ty vole, to ne. Dobrý, no hajzlu, kámo, to, ne vole. Kámo, ale budem říct. Ale tak ty bys to mě nenapálil. Nebyl já, a ty jsi se ani netrefil. Jste mě otočili úplně, vole. Ale v prdeli, no, já si teď už něco zasek. Dělej, sundej ho, vole. Hoši, nespomněte se ty, vole, jako to nemá cenu, vy jste úplně v hajzlu. Dobře, vole. Ještě jsem ten, kámo, on prostě projede, chápeš? Spituj ho. Dej mu, naramuj ho, ježišmarja. Tak pojď se, nevěde. No tak je v hajzlu, budu si respawn. Cože? Do hajzlu, vole! Ne, tady jsou druhý a ty už neprojel. Ne. Nice, Máro, zůstaň tam stát. Nice, respawnul se, 20 sekund dolů. Vidím ho. Dělej, teď nevěde. Prdele, to nestihnu. Pěkná, vole. Ty vole, počkej. Hoď ho na parkoviště, dělej. Jako tady. Nesia. A vole. Drž ho. Oči, pojďme se domluvit. Nedomluvím se. Hele. To je hajzl. To je p***. To je svině malá, vole. On se sem ale nikam nedostal. Dobrý, já ho tady držím. Čas. Nice! 12 se vystínu, nebo 11, vole. Ty vole, ale hustý, tohle je, kámo, je to dobrý, baví mě to. Bavendo. Ty vole, baví mě to. Furt Mori. Bouty. Jo, Bouty. Ne, OK, jdeme po něm. Zapínám majáky a jedu. Já
Já mám hlášeno, že tady je růžovej idiot. Aha, červený, dobře. Červený. Vyhejbá se nám, bych chtěl říct. LSPD za sebe vysunu! LSPD, stop your vehicle! Podpasím se Omariho. Zastavte vozidlo! Tak jo. LSPD! Ty vole, dobře to tam přidělal. Please, please man, fuck you. Fuck you tě, nemůžeš nic. Stop your vehicle! Do p***. On se respawnul. To je svině. Minus 20 sekund, dobrý jo, 20 sekund dole, hoši. Objíždí to. Hoši, informace potřebujem. Tamhle je! Jde po hlavní silnici rovně! Pokusím se mu nadjet. Otočil to. Najebal, je to p***. Dávejte mu, šéfe, nejsem tam. Těžká 1050 musíš. Já mu strašně dostávám do p***. Dobrou šikanu, dobrou. Dobrý kleště, dobrý, nego tam. To nemůžu nic. Tak držo. Dobrý, znova baka. Kde je? On to mě pak baví, ale. Že jo. Jdem po něm, tyjo. Já si chci hlavně zkusit i to autíčko, to musí být hrozná prdel. To si zkusíš, že jo? A ty si neskusíš, ty zrovna necuky. No, ono je to na dvě vítězny jenom, takže nevím. Dáme restart potom. Jo, určitě. Počkám si, kámo, on to, vážně? To. Vážně jsi to takhle otočil, ty prasáku. Kdo to je řídí zase? Marvex! Nejebej do mě! Kamo, jdu po něm. A tady jsme byli. Jo, tady jsme předtím zastavili Moriska. Zastavte ho. Já se snažím, vole. To dobrý. Ne, on to vyjede. Pojď sem, ty svině. Mamo. Bero, nepoužij. Do p***. Ustavně. Ty vole, bero, dávej mu. Au, ztratil. Jak se ti ztratil, vole? Mirej ve dvou! Kámo, tady víme, že neprojede. Hochu. To je p***, vole. Má dost času, vole. Má ještě hodně času, no. Ty vole, toho musíme dohnat. Jo, jak to rozsekal. Díky. Ty narovnal na checkpoint, díky bohu. Ty vole, proč jej takhle nejíždíš? Držo. Proč? Nice, dobrý. Respawn. Kolik má 51 sekund, hoši, to nemůže dát, vole. Jede to vnitřkem. Jo, vidím. Jdu po něm. Přeskakovačky, to je p***a, vole. Já jsem ho sice narval, ale on to prostě projel. Projel mě. Já jsem ho narazil, ale on se tam vešel. Má poslední checkpoint, hochu. Tak to jsme. To mi neříkej, že vyhraje. Dohoďte a máte ho a zastavte ho. Já se snažím, vole. Ty p***a. Nazdar. Ty vole, vyhrál, vole. Kámo, já za to nemůžu, že jsme tam byli půlku hry ve dvou. Tam se ztratil. Mára prostě se ztratí, kámo. Policajt se ztratí. Pozor, já byl v ulici nebyl a šestkrát tam nebudu rád do jedný zdi. Taky kámo, já jsem přišel totiž policajtům. Říkám, hele, chtěl bych práci. Oni, jo, tady máš auto a je jak asi k***im nic, ne? Kámo, Boťa teď vyhrál celkově díky tomu, že nás porazil za... Mori prohrál. A Mori prohrál, no, Mori byl posledníček. Jdeme na to, dámy a pánové, tentokrát je to Marvex, který se nám bude snažit ujet. Pánové, jste připraveni? Ale je jediný, co je blbý, ano, jsme připraveni, jediný, co je blbý, že to policejní auto má hrozný jakoby speed, že vlastně, když se chce rozjet, tak prostě hrabe hrozně dlouho. Jo. Tak ty ho tam máš, hochu, ty ho nabíráš. No ty ho nabereš, ne? No dobře zovzal. Ježiši Maria, vole! Boom! Dělej. Tak ty jsi otočil. Proč to mě nabourá takhle pod mene? Nevadí. Ty jsi retardovaný! Nevadí. Kámo, do p***e! Ochu. Jeď, Mori, jedu hned za tebou. Ty vole, no tak mě to rozhodilo. Je tady slippy stream, no? Tady je strom? Boom! Dělej, pojď, kleště! Pod mene do p***e! Kde seš? Jedu. Kámo, já už tady nejde. Ten má zas pauzu na párek, ty vole. Dobře. Dobrý, držíme ho. Tak to necítím tohle, tak čus. Dobrý, respawn. Jedem oši. Tíme pod mene uhni, kámo, ten Mára je úplně na druhé straně mapy, prostě. Ten respawn mu pomohl hrozně. On teďkom vzal dva checkpointy úplně zadarmo. Ježiš, tyve, to zase bylo za... Kdo jiný, vole, že jo? Jsem tam taky proliteď. Dobře, Mori, dávej mu. Dávej mu, Mori. Tlač ho. Ty pištělo. Kamo, kdo zase? Zase. Botman, vole. Ale kamo, proč jste to kazit do p***? Já jsem doufal, že to odpálí. Kamo, ale to už je po čtvrtý, co jsi tohle udělal. Po druhý. Dobře, ty jo, ale p***ost, myslím. Ty vole, já jsem to teď úplně posral. A už jedu. Jo, už jedu. Jo, kde seš, Mori, pomož nám. Ty p***. Mamo.
Nice, nice, drž ho, drž ho. Máte ho? Ty vole, už zase ujel. To musíme prostě ve třech ho tam naramovat. No. Du. Tak ten dostal jeho. Nezahneš. Tak ty jsi svině, vole. Tony Hawk jsem byl teď chvilku. Ty p***o. Já jsem čekal, že zahne ten debílek. No tak to nedávám, hochu, to už mám nervy. Zhledost to. Kámo, a dost. Proč prostě vždycky narvete takhle, vole? Dělej, držím ho, dělej. Já jsem to minul, pardon. Ty p***, to projede, vole. Čus. Kámo, už po něm jdu, ale. Nice, tohle je dobrý. Pěkně, pěkně, toho udržíte. Nemá šanci vyjet. To se na druhý straně mapy úplně, no, úplně p***. Spomne. Vždycky on díky tomu má hrozný náskok, ty kokos. Má 9 z 15, jako je hodně špatně. To bychom mohli. Takže mi teď to místo známe jak svý boty, vole. Já jsem se ti chtěl vyhnout, Mori, a místo toho jsem naboural prostě. Já jsem jel slipstream, no, vole, takže jsem jel jak magor, no. On se vy... on s***kal. Zase p***o! Kamo, seš retardovaný! Už jedu. Tak já, tam byl prostě... Kamo, debil seš, tupej! Prostě zahnul. Kterou dělej, tyme debili tu botmana tady ten rán, vole. Ty vole, strom. No, myslíš si, že to taky zjistil, že tam je. Pěkně zovzal. To už nemůže. Nemá stínu. Nemá šanci. Dělej, Mori. Dobrej blok, dobrej. Pomoc. Ty vole. Nesvině, ale tohle. Protože já jsem dobrý, vole, až na botmana, vole. Boží mi auto. My s Cukin jsme godí. Ale mám jízdnej šmory, mám jízdnej šmory, dva mi chybí, dva. 13, ano. Dobrý, 13, nice. A teď schválně, Cuky. Teď by mohl být Cuky, abysme se rozhodli, kdo je z nás nejlepší. Teď bude Cuky, vlastně. Snad, ne? Já nevím, uvidíme, to je na random, že jo? Jako, teď bude prostě jeden z nás. Mori má nejvíc bodů, takže podle mě půjde Mori. Botman to hrál na respawny, prosím. Já jsem se respawnul taky třikrát. Botman to hrál prostě na... dvakrát, ale já jsem byl loknutý úplně. To je pravda, no. Jako, co si budem, vole, jo? Žel na výhru. Kdo jede v autě? Já. Nevím. Botman zase ujíždí, OK. Já zase respawnovač, vole. Když se na to ještě budete hluku brečet, tak se bude spawnovat. Ty p***, tak ty jsi ho dobře narval. Dobře, ty vole, hned ze startu. Já, kde tu boss? Kde? Nahoře. Hned u nás, to je dobrý. Nice, máme tam, ty vole, nevadí. Maro, prosím, otočte se. Ty vole. Kamu, byste policajti na baterky, okay? Dobrý, dáváme, Maro, dobrá práce nakonec. Projížím, a tak to radši couvne, aby mě strefil. Mamo! Budeš bomby. No, na tam se nedostane nikam, už. Ne, on tam má schody, ty vole. Jdu na druhou stranu, rychle, u nich. Jo, jeď. Jdu za boost. Dávej mu. Ty kráso! Dobráci! Dobrý! Respawn, bacha! Zase na druhé straně, jo? Jde k tobě. Čekám na něj. Máte ho tam? Tak já jedu. Memo! Ty vole, on mě přeskočil, chápeš? Dobré! Dobrá, dávej mu, Máro, kotvu! Ty vole! Tohle je dobrý, Joši. Výborná kotva, výborná, vole. Má 2 minuty, Joši. Tam schody, p***ný. Tak ne na schodech. Dobrý, staknul se. Po něm. Dobře. Nespomín si, Bojko. Jo, ty jsou tyhle hloupý schody, ber ho. Kolem on ti projel. Joši, houkejte, ale to je důležitý. Tak já zastavím. Vám fakt zastavil o stopku. Dej mu jí. Policie, zůstaňte stát! Zůstaňte na místě, nebo budem nuceni použít násilí, já nic nevidím, vole. Křový debilní. Násilí na stromech? Pachá, projíždí tam. Ty vole. Ne! Ty vole, otočka hloupá, nevadí. Piruetka? Kámo, dělej, tam ho zavřem. Nezavřem, ty vole. On to vzal na fintu. Bro. Kámo, cože? Počkej, to není garáž. Nic, myslím, zde. Kamo, to je prase. Tamhle, záda. Tybe, ten, no, jakoby. Tak to jsem si pomohl. 20 sekund, no, to jsi závod to pomohl, to máš pravdu. Kde? Jdu po něm. Tady. To máme! Kolegové,
přátelé, kamarádi. 11 sekund. Máme to zvládnem už. Dobře má, Aro. Koho pituješ? Bum, hajzle. Vezem ho pryč. Yes! Easy! Pitujete. Tohle bylo pěkný, chlapci, tohle bylo opravdu pěkný. To bylo easy. Kdo to je, Mori? Ty kráso, no dobře. Kamo, to teďko už byl každý kromě Cuky. Přesně tak, všichni prostě... Doufám, že ty kola dáváš na 4, protože jsme tady 4. Jo, dal jsem to teď na 4, teď jsem to dal na 4. Tak budeš. Takže bych měl být asi jako poslední, ale jdeme po něm. Tam jede, vole. Jede rovně, on začíná vždycky rovně. A info na vysílačku. Zahnul, pravá, znova pravá, jezdí do kola jak tam byl. Jde rovně. Teď se tam na hlavní, drž se na hlavní, jde rovně. Pojď, toho trefíš, toho jebneš. Ty vole, škoda, oběl nás. Na hlavní do semafor narazil. Já jsem, jo, lehká 10-50. Dobrá, pomůžu ti, do prdele, nepomůžu. Urval hydrát. Hydrát mi dává bomby. Poslušně hlásím, držte ho. Prdele. Kamu, on tam projede? Dobrý, pitujem. Couvejme s ním. Dáme mu znova pit. Dobrá rána, dávej mu. Žádám opět manévr. Žádám o odvezení z mapy. Do odvezte ho, prosím. Na malo s ním. Na malo, šéfe. Semaforu porazil. Do prdele, Šéfe, já si myslím, že pit manévr. No dobrý, ale hitl jsem ho, šéfe. Ajdeme. Jede po hlavní. Červené vozidlo. Těžká 10-50 bude. Dobrá ramka, dávej mu víc. No to víte, že jo. Sakra, projel. Projede to tam? Projede, projel úzkou uličkou, ale pozor, ona nikam nevede. Vede jenom k boutýmu. Boutý, pit manévr. Dobrá práce. Dobře. Zavřenýho. Nevypadá moc uzavřeně. No, myslím si, že se respawnul, je na hlavní. Zahnul mi jak moje stará. Znova zahnul. Třeba mi co tam jsi zavazil. Vaši, můžete prosím vás něco dělat. Já teď s ním nemůžu jezdit sám, jakoby. Člověk, asi můžeš, jak to koukám. Pitujou, kurňás. K10-50. Já mám policejní auto, jak po demoličním derby, ty p***o. A teď hrajem demoliční derby, tak trošku. Mě předtím začalo hořet, vole, to policejní auto, tak bacha. Mamo, lehká do s***a. Jo, dobrý, bohťo, to dobře. 10-90. Já dám opět manévr. Můžeš, povoleno. Do prdele. 10-10, naber ho. Vyšli, ty p***o. 10-50 je náraz, vole, zrebouračka. Fakt. 10-50. Tady už to známe, ne? Já dám opět manévr. Můžeš, povoleno. Jau. Ty vole, no přelít jsem ho. Vstal. Dobrý. Letěl jsem do p***e. Dobrá, potřebujem dobrovolníky tady. Výborná, ty krávo. Lehkou 10 pade. Ty kráso, projel. Odvezte ho. Sakra, ale říkám, odvezte ho. A ne mě. 10-50, vole. Dělej jinak, on to jde, nemá 20 sekund. Joši, nenechte ho. Ne, tam ne, ty vole. Dobrý, zavřenej. Nemůže. Já jdu domů. Otevři. Míšo. Máte návštěvo. Ježíš. No, jsem. Nice, ale Joši, pěkná práce, tyjo. Teďkon po každý vyhráli policajti. Policejního sboru bych chtěl. Je to tak, 10-50, 10-90, 8942, umím přesně kódy. Teď jsem zvíraný na Cukyho, vole. Jak překvapivé. Jdeme ujet policajti. Suspekt, mám tady suspekt, tady po hlavní. Dobře. Na sever. Ty vole, já se nekam hned napálit, ne? Otočil to, U-turn. Odpadkovej koč! Tohle to je hrozná ulička, vole. Je. To pro nás je to hrozný, protože jak to skáče na to zadní, vole. To prdele, to jsem nevěděl, vole. Tak to jsem dostal. Těžká 10-50, těžká. No, lehká. Narvi ho, Mori. Ty vole, tak teď ho měl narvat. A teď se bude respawnovat už? Je, on naproti nám se respawnul, chudák. Chudák. Mám docela průser, no, tyjo.
Vidím ho, odbočil! Odbočil. Pojďte za mnou, na odboč jsem odbočil. Má rád, skytuju. Pohodě, naposledy, a pak a never. Mě to zase cuky, ty vole, jsem tady se... Dobrý, dobrý. Jednou jsem se zbavil. Ty vole, druhý už nedám, vole, dám. Nedám, p***a, vole. Dejte mě, dejte mě. Pojď to pitnout, tak, easy. Prděle, už zase, vole. Zase, vole. Tlačí, no, to jsou prasáci. Odu tady, odbočka, odbočení. Ty jenom všichni byl během, protože to někdo. Tak, tyjo, já už teď hledám hoši nějaký pinty. Tudy, ty když jsi viděl, že jde nahoru. Jsem neviděl jít nahoru, když jsem jel dolů, vole. Kamu, teď máš mapu. Dobre, ale tam máš takový ten zobáček černý, že víš, kam jede. Pojď srdč do mě, dík. Dobrej boost, tak teď to už není boost, moc dobrej. Tady už jsme byli hoši jednou, teď se mi moc nelíbí teda. Hoši, teď se rozdělíme, ne? To jo, ty srando. Nežím, že mám ujel. Zastavte vozidlo, nebo použijem střelné zbraně. Použijte, jestli co chcete, au. Donucováky. Ty kráso, no tak teď na to jsou donucováky. Dobrý, děkuju, nepoužívejte prosím vás žádný násilí. Děkuji páni policisté. Já nevědu ani jeden schody, o tom je na. Ale kam jedeš, cuky? Tady jede. Tady rozhodně nebudu. A ty vole. Au. Uklidni se. A kde Mára? Mára! On tam je prostě na střeše, chápeš? Taky musíš to kouří? Ty vole, vy mi docela dáváte, hoši. Hoši, na dálnici se projet. Hoši, uklidněte se, a dost, hoši. Tak tohle byla rychlovka, no musel jsem. Služební. Takže takhle ty prase. Já mám nový služební jsem dostal, pánové, za dobrou výsluhu. Dobrý, za výsluhy, jo. Krá... Ty nebrzí boku! Ty jsi retard. Kamo, jsem v řece. Dobrý, zbavil jsem se jednou policisty. Tak asi taky budeš mít nový, ty vole, kolego. Já vyfasoval jsem novou káru, hoši. Ty vole, no tak tohle auto zatáčí hrozně na pytel. To jako nestíhám ho ani za. Haló? Já jsem viděl, že to s ním i nehlo. Viděl jsi to? Já jsem viděl, že se mě nedot, teda. Aha, já jsem viděl červený náraz. Já taky. Ty vole. Haló? Uklidněte se, uklidněte se. 5 sekund, 5. A dost! Vy jste hrozně brutální policisté. Ty kráso, dost jste mi nandali, hoši. 10, třetí nejmí. Mě hrozně pokazil hned ze začátku a to byla velká chyba, ale teďko on hoší. Červené vozidlo jede po hlavní směrem u moře. Jaký ty vozidla? SPZ na 43, projíždíme. Dobrý, naboural. Dobré, 10.50, prosím vás, pane Botmane, můžeme ho dorazit. Chybí nám tady pan Moribundus, už jede v pořádku. To tě tlačím? Vole. Nepustím ho. Pustím. Zastavte vozidlo. Pane v červeném voze, zastavte vůz. Nechci. Zastavte. Musím použít donucováky. Myslím, že půjdeš rovně, ty jsi. Dobře, zavřenej. Dobře, nemůže nic. Nemůžeš nic, oku. Bourej si. Tak jde pryč, rychle. Nahoře. Sorry, mě to zahlovo lampu. Mrda, dobrá 10.50. A 10.50 projíždí. A pozor, jede po schodech. Vyjede na druhé straně. Prosíme pana Botmana, aby tam dorazil. Děkuji. Máte ho? Výborné, skvělá práce. Možná, jo. Nepuste ho, já si teď na něj počkám. Aha, tak nepočkám. Jak nepuste ho, do Věřil jsem vám, pánové, nejde nic, už to objíždím. Pan Marvex bude potrestán. Ty debile, on tady spadne. Mamo! Ne, on to rozjel. Dobrá. 10.50, dejte mu 10.50, prosím. Nice. To je respawnovat. Dobrý, respawnuje. Do prdele, vole, já jsem tady naboural úplně zbytečně. Kamu, tak asi děláš? Já se tam prostě nenarval. Nice, rozsekal jsem volavičku, kterou jsem mu tam nastražil. Dobře, pan Botman. To máme ve službě, jo. Skvělá práce. Jo, my to máme místo těch ostatních drátů. Ty píšalo, projed. Už taky zakázali. Ostatní dráty zakázali, místo toho máme lavičky právě, no. Dost roznovou.
Pacha, máš 46 sekund času stále dost, jo? Ustupte mi, to bude p***a. Ustupte, tam bude p***a. Kam jedeš? Sorry, Bouty. Ty vole. To se spituje cuky, vole. Spituje svědomí. Ulička! Tak. Ty vole, no tak teď to prostřelilo, jak střelnou zbraň. To nevadí. Baka má dva checkpointy, mu zbývají, dva checkpointy. Máme 20 sekund. 20 sekund, nepouštějte ho, prosím vás, do prdele. Lampa, palma. Má 9 sekund, prosíme o pit manévr. Ty vole. Mamo. Dobrá práce, do p***ce. Ty kráso, volrajdy tady. Mamo. Držím ho. Yes. Jsi to blbě rozvrhnul. Yes. Já si myslím, že dobrý, jinak dolů do komentářů můžete napsat, kdo byl nejlepší policista. Já vám samozřejmě děkuji za zhlédnutí, lajkujte, sdílejte, odebírejte, kluky. Máte v titlu důležité informace v popisku, stejně tak jako můj merch, no a mějte se krásně. Čus! Ahoj! Ha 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 ha